Dneska je 26. listopadu a tady se zbláznil ten svět. Tady zlatý déšť kvete, podívejte se, jaké jsou krásné květinky na něm žluté. Normálně vykvete. Tady jsou největší vyfot. Tohle. No, vyfotím. Matěj má rukavice, je zima a tady kvete zlatý déšť. No, to je dneska příroda. No. A máme vyfotit tu květinku se mnou? Marie, hoď se kvůli.